Čau všichni, vítám vás u videa, kde zaplatím 5 různých Counter-Strike editorů, aby upravili moje klipy. Všem 5 editorům pošlu stejné klipy a uvidíme, kde upraví nejlépe a za kolik peněz. Tady na Fiverru jsou editoři, kteří nabízejí svoji práci od 4,7 euro, ale zároveň jsou tady taky editoři, kteří svoji práci třeba nabízejí za 46 euro, 42 euro a tak dále. Ale na druhou stranu mají opravdu dobré výsledky, 52 recenzí a 4,9 hvězdičky. Kontaktoval jsem tady celkem dost editorů, tak uvidíme, se kterýma se budu schopen domluvit. Jsem tady o 2 týdny později, 4 edity už mi přišly, 5. editu se asi nedočkám, ale tak jdeme se podívat alespoň na ty 4. Tenhle ten první edit byl nejlevnější, stál mě 10 dolarů, tak uvidíme, co za těch 10 dolarů udělal. Upřímně, moc od toho neočekávám. Tohle to připadá strašně moc přeefektovaný a je tam vidět strašně málo gameplay. Radši mám fragmu vít, ve kterých je víc vidět gameplay. A ještě mi připadá, že to nějaký takový celý zasekaný. Máme tu druhý edit od nějakého člověka z Indie a stálo to 20 dolarů. Tohle je přesný opak toho prvního editu. Je to téměř čistý gameplay. Jo, ale taky je tady nějaká přidaná hodnota, tohleto z té třetí osoby, ten pohled, to se mi hodně líbí. Ale je to o hodně víc gameplay než v tom prvním a to musím říct, že se mi líbí daleko víc. Ten první edit se podle mě dal udělat i z klipu Silvera a nikdo by to nepoznal, jak to bylo přeeditovaný. Jediný, co je takový trochu zvláštní, je ta hudba, u té bych možná za chvilku usnul, ale jinak se mi to líbí. A to je konec asi, ne? Jo. S naším třetím editorem jsou dost problémy. Vidíte, že nabídku jsem vytvořil 23.6. On ji měl doručit do 26.6., což se mu nepovedlo. Doručili 29.6., ale tady ten link, co mi poslal, nefunguje. To měl být odkaz na stažení, ale píše to something appears to be missing a žádný soubor na stažení tady není. Už je to víc než týden od doby, co to měl odevzdat, ale vůbec se mnou nekomunikuje, tak nevím, jestli mě oskemoval o těch 20 euro, nebo co se teď bude dít. Třetí edit, na který se dneska podíváme, stal 60 dolarů. To už není úplně málo peněz, tak jsem zvědavý, co za tyhle ty peníze vykouzlí. Začátek pěkný, tohle se mi hodně líbí. Jaký divný zvuk z toho Glocku, ten výstřel byl fakt divný. Ten zvuk úplně... takový tam neseděl, podle mě. Něco dělal se zvukama, týpek. Ty zvuky nejsou úplně dobrý, podle mě, ty zvuky ze hry. Takový přebustěný. A strašně moc používá slow motion. Nemusí dávat slow motion po každém killu, podle mě. No, po každém killu slow motion. Jako jo, v pohodě, ale myslím, že by to šlo udělat líp. A konec takový useknutý strašně. Před náma je teď poslední edit, který mi stal 100 dolarů, ještě pak na závěr bude zhodnocení všech najednou. Docela se bojím podívat, za co jsem dal 2,5 tisíce korun, ale tak asi jdeme na to.
Wow. Musím přiznat, že to bylo hodně pěkně udělané a muselo to dát strašně moc práce. Jediné, co mi tak trošku vadilo, že tam nebyl crosshair, no a to zakončení bylo takový strašně náhlý. Mohl se to tak nějak pomalu uklidnit a pak to skončit to video. Tohle bylo takový, jako kdyby to někdo ustříhnul, ale jinak musím říct, že parádní edit. Já osobně bych na první místo dal tady ten edit za $100, ten se mi líbil fakt hodně. Na druhé místo bych dal ten edit od Inda za $20, ten nebyl zdaleka tak propracovaný, ale líbilo se mi to, za $20 hodně dobrá práce. Na třetí místo bych dal ten edit za $70. Na mě působilo jako tak, že mohlo by to být pěkný, ale ještě ten týpek potřebuje pár desítek hodin se to učit. Spousta věcí se mi tam nelíbila, takový zbytečný chyby podle mě. No a úplně nejhorší byl podle mě ten edit za $10, to na mě působilo strašně moc přepláceně. Můžete do komentářů napsat, který edity se vám líbily nejvíc. Každopádně to už bude teda pro tohleto video všechno. Pokud se vám líbilo, určitě dejte like a můžete taky sledovat moje další sociální sítě. No a uvidíme se u nějakého dalšího. Mějte se hezky a čau.